Nové multifunkční hřiště, krásné počasí a perfektní nálada. Dokážete si představit lepší podmínky pro konání fotbalového turnaje o pohár starosty města Chrastavy? Mladí hráči fotbalu na hřišti v Chrastavě znovu předvedli zdravou soutěživost a nadšení ze hry. Fotbalový turnaj o pohár starosty tu vznikl před rokem a těší se oblibě nejen u samotných fotbalistů. Přišli za mnou trenéři těchto malých kluků, že by to rádi něco takového udělali, nějaký takový podzimní turnaj, což se mně hrozně líbilo, protože se mně líbí, když ty malí děti něco dělají, nejenom sedějí u počítače. Na novém hřišti v Chrastavě se utkalo celkem 6 mužstev z Libereckého kraje, systémem každý s každým podle pravidel starší přípravky. Hrálo se o poháry, medaile a věcné ceny. Zlaté první místo si nakonec vysloužilo družstvo ze Stráže nad Nisou. Moc jsme si nenahrávali, ale stříleli jsme aspoň. Jako turnaj byl dobrý, udělal jsem tam jednu chybu, ale to nevadí, hlavní je, že jsme byli první. Oslavíme to tak, že rodiče nám zase připravili nějaký řízky a trenér zase nějaký klobásy a takové věci. Na druhém místě skončil tým z Chrastavy. Stříbro je podle trenéra tamního Spartaku skvělým výsledkem a dobrou motivací do další práce. Kluci byli dobrý, mají dobrý místo, druhý místo je fajn. No a těším se, že budeme mít to první, ale říkám, jako je pořád na čem prostě pracovat a pak ten pohár bude prostě tady mít jedničku, ty kluci to dokážou. Dobře se mi hrálo, byly trochu chybky, ale nakonec máme pohár. Ten poslední zápas jsem vůbec skoro nechytal, protože jsme hráli skoro jenom přítelovi brány, trochu chyby byly, ale jinak dobrý. První dva zápasy nám to nějak nešlo, jsme ještě nebyli rozehraný, tak jsme to zkoušeli. Furt něco nešlo, tak jsem se potom snažil jít do toho útoku a něco z toho dopadlo. Stupínek vítězů symbolicky uzavřeli chlapci z krásné Studánky, kteří se těšili ze třetího místa. Michaela Vlková, televize RTM+.